To je vedro. Pepo, už byste toho opalování měl nechat. Červencové sluníčko je zrádné. No teda máte pravdu, paní Kateřino. Hurvajs, už si dlouho na sluníčku, jdi si zaplavat. Až za chvíli, taťulo, teď mám práci. Máni, pojď mi pomoct. Už běžím. Hele, to se mi povedlo, co? Nádhera. Šmankote. Co na mě tak vejráš, dědoušku? Slušná ženská by se bála, že za každým křepem si schová uchy. Co tomu říkáš, Máni? Chtěla by to vlajku. Máš pravdu. Provedu. Tatulínku, půjč mi kapesník. Chodbínku žeň, už mám stěžeň. Už nesu lejku, co má i krajku. Hurá, v hrozném letním žáru vlaje prápor na stožáru. Je, prší. Žery, nech toho fuj. No, čerpic. A z hradu jsou trosky. No, nazdar. Taťulo, co děláš? No jdu vás vyfotit. Rodinko, seřaďte se. Pozor. Já si to zaostřím, jo? No, dobrý. Vyletí ptáček. Já jsem tomu dal, to se tak říká. Máme pofocení. A co budeme dělat? Ach jo. Jdete se opláchnout, jste jistě samý písek. Tak jo. My si vezmeme člun, kde je? V autě. A je nafouknutej? Ne. Jak to? Tak to pro pána, snad si ho umíte nafouknout sami, ne? Tak jo. Paráda. Tady ho máme. Ani, pojď. Ano, Začni foukat. ano. No, už nemůžu, Hurvínku. Ale můžeš. No, už ale fakt nemůžu. No jo, holka. To nenafouknem. Do večera nejde to. No, a co teď? Mám nápad. To budeš čubrnět. A, co děláš? Dočkej času jako husa klasu. Jo. Dobrý. No, a je to. Jo. Tak to vem a jdem. Tak a tady se nalodíme. Pojď. Jo. Dobrá. Panečku, to je pohodička. Dělej, co děláš? Ta voda je studená. Tati, Hurvínek se topí. Dej pokoj, Máni, na ty vaše legráčky vám nenaletím. Jenže on se topí doopravdy. Špankote! Nesmejme, Hurvínek se topí. Hurvajs, vydrž! Už běžím! Hurvínku, no tak pojď, už jsem u tebe. Pojď. Jo. To je neštěstí. Hurvajs, no tak,
Holíku, no, prosím tě, co to vyvádíš? Co pak neumíš plavat? Umím, tati. No tak, proč jsi neplaval? Já jsem nemohl, A co to povídáš? Proč? protože je to zakázané. Hele, Cože? no vidíš, plavání zakázáno. Šmakote kluchu, já už toho mám dost, jdeme domů. Mám tušení, že hned tak neodjedem. Nikam a k autu. Ach jo. No tak tohle to by ještě chybělo. Uteklo mi kolo ze vzduchu, totiž vzduch z kola. Hej, Danane, co budeme dělat? Pepo! A vy nic, paní Katko. Já musím napumpovat pneumatiku. Vždyť jsem říkal, že si na odjezd počkáme. Jo? To je neštěstí. Pumpuj, taťuldo, pumpuj. A já udělám fotku z výletu. Pozor, vyletí ptáček. Šmakote kluku rozpustila. Já ti... Nevyletěl, přiletěl.